Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představíme spolek Revenium a povídat si budu se zakladatelkou Hanou Podměšilovou. Paní Podměšilová, hezký večer. Příjemný dobrý večer. Spolek Revenium. Děláte toho hodně. Já jsem se dívala i na váš Facebook. Pomáháte tělesně postiženým, pomáháte se zaměstnáváním. Tak co všechno vaše organizace dělá? Tak ono je to z podstaty našeho jména. Možná vás nenapadlo, co správně Revenium znamená. Ono to málo koho napadne, možná ten na konci, ale Revenius správně z latiny znamená šlápnout do pedálu. Ale bez toho do těch pedálů nikdo nemůže šlápnout. Takže proto my máme i jakoby náš takový podtitul Šlápněte společně s námi do pedálů, protože Revenium je otevřené každému, kdo chce šlápnout do těch pomyslných pedálů a něco ve svém životě změnit nebo nastartovat. Ať už je to člověk se zdravotním postižením, ať už je to rodič od zdravotně postiženého dítěte nebo dětí, ať už je to aktivní senior, který se třeba dostal do obtížné životní situace a chce se z ní dostat a chce se znova nadechnout. Takže rozsah Revenia je od samotných pomáhajících činností až po naší vlastní výrobu, výběrové kávy, toho času rekonstrukci areálu na Kokoříně, ze kterého chceme vybudovat bezbariérový penzion, přes osvětové projekty, jako jsou naše sestřičky v akci, které po telefonu a po e-mailu pomáhají veřejnosti, a k ním třeba i navázaný puntíkový den, který nám toho času klepe na dveře a který se váže ke Světovému dni lupenky. K jednotlivým projektům a činnostem se určitě během vysílání ještě dostaneme. Jak vás napadlo založit spolek? Tak já nejsem zakladatelka, já jsem spoluzakladatelkou, jsme 4 zakladatelé, 2 holky, 2 kluci, a propojila nás sféra vysokého školství, médií, samotného zaměstnávání a mě, člověka, který se roky věnuje medicínskému právu a zároveň roky se věnuje problematice zaměstnávání lidí se zdravotním postižením. To nás propojilo. Propojilo nás to někdy před 10, 12, 15 lety. Mnoho let jsme spolu nějakým způsobem úzce spolupracovali v malých projektech, ve velkých projektech. Až nám bylo 40, někomu málo přes 40, a řekli jsme si, že možná je to ten nejvyšší čas začít šlapat společně do těch pedálů a založit si vlastní spolek, nadační fond, potažmo následně i družstvo, které budeme posunovat v tom, co my umíme, a s šikovnými lidmi, které máme kolem sebe. Nadační fond, družstvo, spolek, každá ta organizace asi dělá něco trošku jiného, tak v čem se rozlišují? A primárně na začátku byl spolek. To, že bude nadační fond a družstvo, jsme zjistili až následně při našich aktivitách, neboť naším cílem bylo posunovat témata, která nás zajímá v oblasti sociální, zdravotní, vzdělávací, nějakým způsobem dál. A abychom nebyli závisí na nějakých grantech nebo dotacích, protože nikdo z nás neumí chodit klepat na dveře a někde o peníze škemrat, tak jsme se rozhodli poskytovat díky svému know-how odborné činnosti firmám, jednotlivcům, kteří podnikají, neziskovým organizacím zadarmo, a zároveň spustit vlastní výrobu. Následně jsme zjistili, že máme kolem sebe nemálo různých lidí a příběhů, které by bylo fajn podpořit. A zjistili jsme, že lepší, než to dělat pod hlavičkou spolku, tak lepší založit si nadační fond, který nebude mít žádné zaměstnance. Primárně vlastně veškerou činnost kolem toho bude zabezpečovat tým našeho spolku. A vše, co nadační fond získá, tak poté rovnou dá té konkrétní osobě nebo tomu projektu, pro které proběhla konkrétní sbírka nebo benefiční akce. No a tím, jak jsme se posunuli do té výroby, výběrové kávy, a rekonstruujeme právě ten areál na Kokoříně, tak jsme si řekli, to je primárně výroba. A bylo by fajn tu výrobu mít pod družstvem, pod hlavičkou družstva, kdy do budoucna, protože družstvo je teďka ve vývoji, čekáme na zápis do rejstříku, kdy družstvo se chce být takovým i partnerem našim zaměstnancům. Chceme jim postupně dávat podíly v družstvu těm, kteří s námi budou roky pracovat v rámci spolku i následně družstva, aby byli takovými spoluparťáky v rozhodování se o tom, kam se bude celé Revenium ubíhat. Proč jste se rozhodli pro družstvo? Proč ne pro sociální podnik? My máme sociální podnik. Vlastně sociální podnikání není v České republice zákonem nějak ukotveno. Česká legislativa nezná sociální podnik. Samotný spolek má sociální podnik, právě výběrovou kávu, pražírnu výběrové kávy Naturpark 12, a i družstvo bude mít svůj sociální podnik. Ale sociální podnik česká terminologie nezná.
Takže my se přihlásíme k principům sociálního podnikání, respektive už v zakládající klauzuli jsme se přihlásili a budeme naplňovat principy sociálního podnikání, tak jak je v České republice zatím nikoli slovem, ale spíš srdcem dáno. Ano, děkuju. Ten nadační fond, komu pomáháte? Komu jste pomohli? V rámci nadačního fondu děláme konkrétní benefice. A to benefice pro Domu svaté Máří Magdaleny v Jeřetíně pod Jedlovou, což je jediný azylový dům v České republice, kde jsou maminky s mentálním postižením se svými dětmi. Děláme pro ně různé benefiční akce a sbírkové akce na podporu a na pořízení potravin, vybavení pro děti do škol, ale i vzdělávání dětí i samotných maminek. Zároveň děláme benefice pro konkrétní osoby. Ať už jsou to lidé, nebo třeba měli jsme děti chlapečka s Crohnovou nemocí, měli jsme tam děti s dětskou mozkovou obrnou, ale také rodinu, kdy tři z rodiny, dva dospěláci a jedno dítě měli sami zdravotní postižení, žili na speciálních dávkách nebo na dávkách od úřadu práce a opravdu potřebovali nemalou část vybrat, aby mohli zrekonstruovat a společně žít. Jsou to příběhy, které se nabalují každý měsíc. Je to nějaký příběh, pro někoho je potřeba vybrat, aby mu to pomohlo třeba jenom 5 000 korun. Je to pro něj velká částka, téměř nedosažitelná. Někdo potřebuje částku větší, třeba 300 000 korun. Což i mnoho let platilo například pro maltéskou pomoc mělníku, které jsme pomáhali zařídit auto, provozovat vozidlo, aby mohli dělat terénní sociální služby, na které jinak neměli peníze na to vozidlo, nikoli na tu práci. Oslovujete klienty sami nebo se na vás obracejí oni, že potřebují vlastně přispět na nějakou pomůcku, automobil, službu? My primárně nikoho neoslovujeme. Nám se lidé hlásí sami a hlásí se nám jich tolik, že bohužel nejsme schopni v úzovkách naplnit tu poptávku. A je to hodně způsobeno i tím, že já osobně se věnuji přes 20 let problematice roztroušené sklerózy. Pravidelně pracuji se všemi nově diagnostikovanými pacienty nebo nemalým množstvím nově diagnostikovaných pacientů v České republice a přichází ke mně nemálo podnětů z řady pacientů, jejich rodinných příslušníků a zároveň i lékařů a lékařek na jednotlivých centrech pro léčbu roztroušené sklerózy. A nemusí to být nutně z komunity roztroušené sklerózy. Prostě v momentě, kdy člověku do života přijde něco, daleko více dívá kolem sebe a hledá třeba pomoc pro někoho jiného, aby sám se dostal z toho dna, kde se směřuje se svojí nemocí. Je nějaká oblast, kde nepřispíváte? Některé nadační fondy mají nějaké své limity, že třeba nepřispívají na osobní automobil nebo na určitý druh služeb? Určitě nepřispíváme na to, co je 100% hrazeno státem. Pokud se to jedná ale o dofinancování té komodity nebo té služby, tak se snažíme v tomto vypomoci. Děkuju. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Povídáme si o spolku Revenium a povídám si se spoluzakladatelkou Hanou Potněšilovou. Neziskovky. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme spolek Revenium a povídám si se spoluzakladatelkou Hanou Potměšilovou. Paní Potměšilová, máte puntíkový den? To je speciální den, kdy lidé chodí oblečení v puntíkách nebo jinak vyjadřují puntíky. Co je to za den? Tak puntíkový den vznikl z podnětu naší sestry v akci Gabči Doleželové, která u nás vede poradnu pro pacienty s lupenkou nebo veřejnost, která má zájem o tuto problematiku. A naše Gabi onehdy slyšela ve veřejnoprávním médiu, že lupenka je infekční onemocnění. A chtěla kolem toho psát stížnost na radu a já jsem jí zadržela. A říkala jsem Gabi, ale když si budeme stěžovat, něčeho nedosáhneme. Lepší vymyslet základ. Pan Komenský říkal, už škola hrou, pojďme si hrát. Říkám, my musíme vymyslet něco, kdy si budeme s veřejností pohrávat, kdy tu lupenku takzvaně naberou pod kůži trochu jinak, než tím strašením a bavení se o těch nežádoucích příznacích, třeba při léčbě nebo při něčem. No a nastal covid a Gabi dostala od babičky, která má těžkou formu lupenky, stejně jako Gabče je maminka, tak dostala puntíkové oblečení a Gabču napadlo udělat puntíkový den.
A abychom nemuseli vymýšlet něco extra, tak ji napadlo přihlásit se ke Světovému dni Lupenky, který je 29. října, už téměř 20 let. A přihlásit se k němu a v České republice to udělat trošku jinak. Nedělat nějaké osvětové aktivity s lékaři, ale pojďme vyzvat veřejnost jednoduchým výrazem. Oblečte si něco z lupenky, teda oblečte si něco z puntíky, nebo vemte si něco puntíkového do ruky a dejte světu vědět, že víte, že lupenka není infekční. Protože primárně stále narážíme na to, že veřejnost si myslí, že lidé s lupenkou jsou infekční. Vidíme to na koupalištích, kde řada lidí si odsedává od těchto lidí. Vidíme to i v hotelích, neboť součástí puntíkového dne máme další náš neziskový projekt, kdy prostřednictvím rodiny igráčků, kteří jsou nositeli právě puntíku, děti si můžou opuntíkovat igráčky ze speciálního takového tablíčka, tak prodejem igráčků se snažíme vybrat peníze na ozdravný pobyt 5 dětí s těžkou formou lupenky právě u moře. A v momentě, kdy jsme vybírali tyto děti ve spolupráci s lázněmi v České republice, tak jsme byli rovnou upozorněni, že téměř nikdo u pobřeží moře jako hotely neberou pacienty s lupenkou a nechtějí je ubytovávat. Protože často se jim stává, že ubytovaní hosté si o nich odsedají v restauraci nebo žádají, aby ty lidi s lupenkou vyvedli někam stranou. Mají z nich velký despekt. Tak i to nám ukázalo, jak nutná je ta osvěta a nikoli memorování, co lupenka je, ale naučit lidi dostat právě pod tu kůži, že lupenka není infekční. No a igráčci k nám přišli cestou, kdy naše Gabi právě v první vlně covidu, kdy vznikl puntíkový den, tak pracovala na covidovém centru, protože Gabča je opravdu zdravotní sestřička z Vysočiny, pracovala v Jihlavě. A první dětská hračka, která měla roušku, byl právě igráček. A Gabi si igráčka na puntíkový den opuntíkovala fixkou a fotila se všude s ním a přidal se k ní celý tým jihlavského covidária tam. A Gabi potom za mnou přišla a říká, Hanko, já bych chtěla strašně dělat osvětu mezi dětmi. A nešlo by, abychom měli puntíkatou rodinu, igráčku, mámu, tátu, kluka, holku, aby si děti opravdu mohly nalepit ty puntíky podle sebe. A já budu tu osvětu dělat ve školách a ve školkách. Jsem řekla, super Gabi, skvělý nápad. Spojili jsme se společností Evko, která koupila značku na tuto hračku a vyrábí. Vyšli nám úžasným způsobem vstříc. A naše Gabi chodí právě s igráčky po školách, po školkách a zároveň i vysvětluje tam ten příběh našich 5 dětí. My jsme se nabrali hezky do reportáže, aby opravdu i děti ve školách pochopili, že lupenka je něco, co jejich malým kamarádům může brát chuť do života. Protože se bojí chodit někam třeba na plavečák společně s dětmi. Bojí se chodit dělat sporty, kde se musí obnažit, být třeba v tílku, v tričku s krátkým rukávem. A že vlastně do 12 let pro ně není žádná léčba. Výjima mazání dechtu a svíceným zářením. Jinak tyto děti nemají se jak zářit nebo léčit a tudíž je na nich lupenka vidět. Takže proto puntíkový den, kdy letos říkáme, vezměte si v týdnu od 29. říjen něco puntíkového na sebe, nebo si upečte muffin a udělejte na něm smajlíka, což je vlastně taky takový puntík, a nebo se domluvte v kolektivu, vytvořte lidský puntík, vyfoťte se a pošlete k nám na sociální sítě, buď to na Facebook, nebo na Twitter s dodatkem puntíkový den, svoji fotku. A dejte tak světu vědět, že víte, že lupenka není infekční. Pomůžete obrovskému množství lidí. V České republice má lupenku téměř 100 000 lidí. A pacienti s lupenkou tvoří skupinu, která z 5 diagnóz za 4. místě páchá nejvíce sebevraždy. Často je to právě způsobeno z důvodu nepochopení veřejnosti, že se nejedná o infekční onemocnění a z důvodu toho, že ten člověk je takzvaně brán, že je na straně společnosti, je vyřazován. A vlastně tímhle způsobem můžeme pomoci někomu, koho vůbec neznáme. A kdo, když se o téhle aktivitě dozví a podívá se na sociální síť, tak si řekne, wow, to tak oni vědí, že se mě nemusí štítit. V prvním ročníku se do lupenkového dne, nebo pardon, do puntíkového dne zapojili pacienti a veřejnost od Japonska po Spojené státy. Nás to překvapilo, jak obrovskou vlnu pozitivní energie to mezi lidmi vyvolalo. Možná právě z toho důvodu, že řada lidí bylo doma zavřeno kvůli covidu, tak najednou uviděli něco, co nestraší. A co říká, pojďte pomoct někomu jinému, třeba jenom tím, že si něco oblečete nebo upečete ten dívanec.
Lupenka, to je kožní onemocnění, kde vlastně dochází k loupání kůže, jestli, protože já vůbec třeba vím, že je to kožní nemoc. Lupenka není kožní onemocnění. Není. Ne. Lupenka je autoimunitní onemocnění, stejně jako roztroušená skleróza, porucha štítné žlázy, ankylozing spondylitída a psoriatická artritída. A to, že je lupenka vidět nahoře, to už jenom ta špička ledovce. Vlastně lupenka jako nemoc napadá vnitřní orgány. A může napadnout i klouby, to je právě ta psoriatická artritída, kdy to, že je lupenka vidět nahoře, je opravdu jenom ta špička ledovce. Představte si, že vám začne v baráku praskat trubka a postupně se dostávat voda do domu. A když budete jenom sanovat ten flek na té stěně, tak to vlastně nikdy se nezbavíte toho průsaku té vody. A totéž je to s lupenkou. Právě do 12 let se u těch dětí řeší jenom ta stěna. To, co máme, když nám praská ta trubka, kape voda a jenom přemalováváme tu stěnu, tak totéž je s dětmi s lupenkou. Až od 12 let se může nasazovat takzvaně systémová léčba, která už působí právě vně těla, uvnitř orgánů. No a to je lupenka. Byť se léčí na kožním, ale je to autoimunitní diagnóza. No vidíte to. Já jsem nevzdělaná v této oblasti, ale... Tak šup, puntíky na sebe. Přesně tak, 29. října je oblíknu a budu vás podporovat. Ještě k té lupence. Proč se nemohou léčit vlastně děti, když je to autoimunitní problém, který vzniká už pravděpodobně narozením, jestli se... Autoimunitní diagnózy obecně si všichni neseme v naší DNA. Ne u každého musí ta nemoc propuknout. Lupenka často propuká v době velkého stresu. U dětí je velmi ojedinělá. Nejvíc pacientek, převážně lupenku, mají lupenku ženy, tak překvapivě propuká kolem 50. roku žen. A říká se, že často zatím je stres spojený se sňatkem dcery nebo syna. Že pro tu maminku je to obrovská stresová jakoby činnost, že najednou jim to dítě odchází z domova a kolem té 50 propuká právě lupenka. Ale primárně opravdu lupenka nejvíc propuká, když je člověk pod velkým stresem. Třeba u sportovců. V momentě, kdy končí závodní kariéru a předtím byli výkonní a teď neví, co dál se svým životem. Měli třeba úraz, nebo už jde jejich výkonnost obrovským způsobem dolů, tak propukne lupenka. Děti jsou opravdu velmi ojedinělý případ a právě léčba, která toho času funguje u dospělých pacientů s lupenkou, se dětem nenasazuje, protože na dětech testovat léčbu, která právě ovlivňuje imunitu, je velmi neetické. Proto moderní léky nebyly nikdy testovány na dětech, proto se čeká až na dobu hormonální dospělosti vlastně dětí, neboť se neví, co by to s nimi udělalo. Děkuju. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si povídáme o spolku Revenium a povídám si se spoluzakladatelkou Hanou Potměšilovou. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme spolek Revenium a povídám si se spoluzakladatelkou Hanou Potměšilovou. Paní Potměšilová, vy také vydáváte svůj magazín Inspirante. My magazín nevydáváme, magazín je v online podobě. Takže v tištěné ne. Tištěné nikoli, protože online magazín Inspirante každý den náší nová témata, nové články. Za celým nápadem na Inspirante stojí spoluzakladatelka Petra Horáková, velmi zkušená to novinářka, která prošla silnými českými deníky. A právě to přivedlo Petru k spoluzakládání Revenia, neboť říkala, že tady v České republice chybí nějaký nezávislý, opravdu online magazín, který by přinášel témata, kterým se nechce velké redakce nabírat, protože se to téma týká třeba 5-6 lidí v České republice, anebo naopak velká témata, která je potřeba znát hodně do hloubky, znát tu problematiku. Naší, nebo Petry, hlavně redakci, že to jsou její srdeční záležitost, tak tvoří kolegové a kolegyně, kteří sami mají nějaké zdravotní znevýhodnění nebo postižení. Polovina z nich je původní profesí zkušenými novináři nebo novinářkami, kteří pomáhají psát další. A kteří mají toho psavce v sobě, ale ještě neví, jak to uchopit. A další část právě tvoří kolegové, kolegyně, které baví psát.
ještě se v minulosti nenaučili psát tak, aby to bylo po novinářské stránce dobré, takže u nás se učí psát. Případně píší i své vlastní sloupky, a prostřednictvím nich se snaží přiblížit veřejnosti a život se svojí nemocí, se svojí diagnózou. A třeba pro mě bylo úplně úžasný, když se nám ozvali v době covidu některé školy a školky, že využívají sloupky našich kolegyň a kolegů právě k edukaci školáků, které neměly jak vídat pravidelně, nemohly pro ně udělat interaktivní hodiny a poslali jim přečtení sloupky třeba naší Helči Tutorové, Perplex ve městě, nebo Evy Havlíčkové, Nech brouka žít ke Kronově nemoci a k dalším, aby právě jim přiblížili, že na tom nejsou tak špatně. A ať si vtipnou glosovou formou přečtou, jaké to je žít každý den s něčím. Tak. Online magazín, to znamená, že si dám inspirante www.inspirante.cz. Přesně tak. A tam na mě každý den vyběhne nový článek. Možná i víc než jenom jeden. Máme tam různá témata. Jsou to jak články publicistické, tak právě i třeba odborná témata, kde běží seriál k určitým tématům. A jsou tam i čety s odborníky napříč sociální sférou, zdravotní, ale i školstvím, ale i finanční. Máme tam i finanční čety, finanční poradenství. Takže na Inspirante se opravdu můžete inspirovat ledasčím a právě většinou jsou to témata, která v mainstreamových médiích příliš jako nenajdete. Děkuju. Co chystáte s organizací v nejbližší době, ještě kromě puntíkového dne? Tak během listopadu nás, na první týden listopadu nás čekají dvě velké akce. Ujali jsme se produkční role Cesty za duhou, což je výstava děl pacientů s roztroušenou sklerózou. Letos má výstava 20. výročí. Bude hostit přes 35 autorů s RESKou z celé České republiky. Výstava bude probíhat od 3. listopadu na Českém vysokém učení technickém papírenské nebo na Českém vysokém učení technickém v Praze v rámci výstavní části. Celý měsíc se veřejnost bude moci seznámit s díly od fotografií, 3D věcí, obrazu, a jak právě pacientů, tak pozor, nově i dětí. Ovšem nikoli dětí s roztroušenou sklerózou, ale dětí, které kreslily slunečnice. Protože slunečnice se stala před lety takovým motivem projektu Rozsvíťme Česko, které právě o roztroušené skleróze přináší informace mezi ty nejmladší do škol a do školek, stejně jako puntíkový den. Takže jsme se rozhodli letos rozsvítit cestu za duhou právě i o ty slunečnice, kde nám přijedou autoři těchto slunečnic, děti a jejich rodiče z celé republiky právě na tu vernisáž. A dva dny na to nám zaklepe na dveře konference pro rodinné příslušníky s pacientů s roztroušenou sklerózou. Konference proběhne v sobotu. Na konferenci mají v uvozovkách zákaz přístup pacienti jako takový, právě z toho důvodu, aby se rodinný příslušník mohl otevřeně zeptat na to, co ho zajímá. Na úvod budeme mít přednášku paní profesorky Kubaly Havrdové, což je guru léčby roztroušené sklerózy u nás, která uvede v první hodince vůbec rodinné příslušníky do problematiky, co to ta roztroušená skleróza je, čím se léčí. Potom tam máme další téma cestování a roztroušená skleróza, genetika a roztroušená skleróza a některé další zajímavé přednášky od specialistů, kteří nemusí být nutně neurologi, ale s pacienty s RSkou pracují. A já se těším vždycky na tuhle konferenci, už je to několikátý ročník, neboť tam zaznívají otázky i typu: no já mám teda teďka manželku s roztroušenou sklerózou, nově diagnostikovanou, a ona zásadně po sobě neuklízí kartáček. Je to způsobený tou RSkou, anebo že chce po mně, abych si toho všimla, začal něco v domácnosti dělat. Takže pro mě je super, když na té konferenci nezazníme jenom taková ta těžká medicínská témata. Ať třeba pro rodinného příslušníka tohle může být strašně důležité. Neví, jestli na to upozornit toho svého parťáka v životě, kterému RSka přišla do života, jestli ho na to upozornit, aby se ho nedotkl, jestli to není opravdu způsobeno s tou nemocí. Tak já jsem ráda, že na naší konferenci občas zazní otázky, nad kterými se odborníci pousmějí. Ale sama vidím, jak to pro toho blízkého a rodinného příslušníka může být strašně důležité. A to zná tu odpověď. Děkuju. Jak se vám daří získávat finance na vaši činnost? Protože toho děláte opravdu hodně. Věnujete se širokým oblastem té pomoci. Tak vám si pražírny výběrové kávy na Turpark 12. Tak jsme měli jako startovací dotaci, dotační titul Ministerstva práce sociálních věcí k sociálnímu podnikání. Byla to výzva číslo 129, která se právě primárně sociálního podnikání týkala. Jinak se na naše další činnosti snažíme vydělat sami.
vlastní odbornou činností, právě prostřednictvím odborného poradenství, nebo oslovujeme komerční partnery k dílčím projektům. Je to asi základ navázat na sebe subjekty, kteří vám věří, kteří k vám třeba jedou i dobrovolnicky pracovat. Pro mě teďka je třeba úžasné, že před Vánoci již čtvrtým rokem děláme nemálo předvánočních balíčků a zakázek pro firmy napříč celé České republiky. Oslovujeme do těch balíčků výrobce z řady sociálních podniků také z celé České republiky. A že fajn pro ty firmy, které si to u nás zadají, tak jezdí i jejich lidé k nám kompletovat. Takže opravdu poznají tu činnost, která je s tím spojená. Nevnímají to tak, že nějaký ten chráněný trh práce jim něco dodá na míru, ale poznají naši filozofii, poznají naši práci, poznají naše kolegyně a kolegy, poznají nás. A najednou zjistí, že ten produkt, který se jim v tom regále u nás strašně líbí, je od nějakého sociálního podniku. A jsou tím mile překvapeni. Neboť i naším cílem je ukazovat práci chráněného trhu práce a sociálních podniků jako něco kvalitního, konkurenceschopného, co vás zaujme. A teprve až na ten druhý, třetí pokus zjistíte, že zatím stojí práce lidí se zdravotním postižením. Děkuju. Vy už jste to tady několikrát zmínila. Máte i vlastní pražírnu kávy? Výběrové kávy. Výběrové kávy. To je rozdíl. Kde ji posluchači, diváci mohou koupit? Kde ji seženou? Tak určitě mohu jít k nám na e-shop na www.naturpark12.cz, psáno dohromady. A proč Naturpark 12? Protože sídlíme opravdu v srdci chráněné krajinné oblasti Kokořínsko na čísle popisném 12, tak proto Naturpark 12. Pražíme každý týden. Každý týden pražíme 400 až 600 kilo právě výběrové kávy. A naše káva je výběrová z toho důvodu, že pochází z malých farem, z nejvyšších nadmořských výšek, kde opravdu přežije jenom to kvalitní. A to se potom ručním zpracováváním dostává do kávovarů a do kávových mlýnků nám na stůl. Děkuju. Paní Podmíšová, děkuju, že jste byla dnešním hostem pořadu Neziskovky. Bohužel musíme končit. Každopádně určitě se tady nevidíme naposledy a přijdete třeba s jiným novým projektem, až se zase do něčeho pustíte. Bylo to moc hezké povídání a přeju vám hodně štěstí. Já moc děkuji za pozvání a všem přeji příjemný večer. Děkuji. Milí posluchači, a vy si opět nezapomeňte naladit pořad Neziskovky příští pondělí ve 20 hodin na vlnách Rádia Applaus. Neziskovky.